Takže ahoj, vítejte u tohle videa a chci vám říct, abyste se s touhle s dogou rozloučili, protože ji budu muset dát kamarádce. Neptejte se proč. Nebo do komentářů bych vám to vypsat mohla, jestli budete zajímaví, ale tohle video je, jaké pečopáky vyměním. Ale ze začátku, co jsem nakreslila jedný kamarádce do deníčku, vám ukážu a pak začnu teda těma pečopákama. Tak tedy, kreslila jsem tuhle z dogu, jo, tak se koukněte, jak to dopadlo. Už než to dopadnout mohlo, ale tak. Jo, a co mám pro Verču? Tohle nakreslila už kamarádka nějaká taky, ale tohle hlavně. Tak. A teďka už půjdeme tedy radši na ty pečopáky, co vyměním. Tak, když tak si pište do komentářů, jaké budete chtít, jo? Tak jo, jdeme na to. Takže, jako první, sakra, vy to nevidíte, počkejte. Tak, teďka to jde vidět líp. Jako první je tato fena. Teda někdo mi říkal, že je trošku kdyby taky oblíbená, že se hodně zhání. Ale jelikož já ji nechci, tak prostě to. A jenom tady má 2 čárky, ale to už jsem tak jako kdyby dostala, jo. A čumaček má taky trošku za to a to jsem ho přebarvovala. Jinak je úplně celá v pořádku a není pravá. Pak tu mám tu kočku, která je oblíbená díky LPS Anče. Strašně moc jí mají rádi, akorát, že tahle není pravá teda, ale je to ta, co si líže tu ťapičku přímo, jak vidíte. A prostě takhle. Není pravá, ale jako další, teda nevím, jestli má někdo rád vášky, ale tak tahle ta malinká váška, koukněte se, má nějaký čupky na tom a vypadá to jak pihy, ale to tam se asi nějak to, jak jsem je měla narvané v krabici, tak prostě má tady takový nějaký čupky. Já vůbec nevím, jak se to tam dostalo, ale jinak je v pořádku a není pravá. Jako další je tak nějaká oblíbená, říká se jí short haircut. A jakože není pravá, tak ale je to short haircut. A nechci za ní short haircut, prostě normálního pečopáka, jako stejně za ostatní. Natočíte mi když tak video. Pak tady mám tohle ježička. Není pravý, ale je celá v pořádku. Teďka tu mám husky, ale za ní bych chtěla taky nějakýho husky, nebo pečopáka, který bude hezký prostě. A ne taky strašně huskyho prostě. A teďka už se přesuneme na ty pravý pečopáky. Teďka jsem projela ty, co nebyly pravý a teďka jdeme tedy na ty pravý. První je tahle úplně nová myš, nic z ní není, úplně nová. Druhá je toto víla, když tak si do komentářů pište o křovinu, já tomu říkám křovina, ale jakože je to normální víla a je v pořádku, je pravá. Nevím, jestli někdo sbírá opice, ale tady mám jednu opici. Zcela v pořádku, je pravá. Nakonec tu mám tohle králíčka s třpitivými ouškami. A jinak chci vás upozornit, že tady je trošku fixu centráku, takže to nesmažete tady na těch pacíčkách. Ale jinak je úplně krásná a jako vypadá dobře podle mě. Tak a to bylo vše, když tak zanechte like nebo odběr a nezapomeňte na komentáře ptít, co budou chtít teda něco. Jo, takže ahoj!